Východočeský kraj je úzce spjat s paní spisovatelkou Boženou Němcovou. Božena Němcová se narodila ve Vídni v roku 1820. A postavy v její knížce Babička jsou taky reálné. Například známá Viktorka jménem Viktorie Židová se narodila právě v těchto místech v roce 1792. Nenarodila se ale v této malebné chaloupce, ale narodila se na tomto místě, kde nyní stojí tento zájezdní hostinec. Narodila se v roce 1792, tedy dlouho, dlouho před Boženou Němcovou. Viktorka sloužila u sedláků v Žernově. Ti sedláci se jmenovali Mikešovi. A právě v té době, kdy sloužila u těch sedláků, tak opravdu tam byl stacionovaný pluk černých myslivců a je dokázáno, že se tedy do toho jednoho z nich zamilovala. A ten myslivec, přesně tak, jak je to v knížce, jí učaroval a měli spolu dítě. A přesně tak, jak to je v té knížce, tak milý, krásný voják jí i s tím dítětem, s tím outěžkem nechal. Prý za ním šla až do Hradce Králové, ale odehnali ji od těch bran. A tak ona se vrátila zase sem. Ale na rozdíl od knížky, fakta jsou jiná. Ona to dítě hodila tady do Rokle. Nehodila ho do splavu v Ratibořicích. No a právě tento moment pravděpodobně způsobil to, že se takzvaně pomátla a začala lítat nebo pobyhovat tady po kraji, po Roklích, chodila bosa a asi to neměla vůbec lehké. O mnoho let později přišla ještě znovu do jiného stavu, ale dítě jí odebrali. A před místem, kde se Viktorka narodila, je opravdu cedulka, kde je napsáno Červená hora, rodiště Viktorie Židové. A protože už je pravé poledne, tak si také zajdeme na oběd a po obědě budeme pokračovat dál ve vyprávění o naší Viktorce. Hned vedle hospůdky, kde jsme se výborně najedli, máme i domeček, kde Viktorie Židová zemřela. Viktorka přežila Boženu Němcovou o celých
6 let. Zemřela v roce 1868 ve svých nedožitých 77 letech. Viktorka se tedy narodila a zemřela v Červené Hoře. Viktorka sloužila u sedláků a to bylo tímhle směrem. A chodila přes les se koupat ke svému splavu a tento splav my dnes známe jako Viktorčin splav. Viktorka se potulovala po lesích, sbírala houby a chodila po žebrotě. Opět jsme se vydali po stopách Viktorky z knížky Babička od Boženy Němcové. Když přijedete do Zlíče, tak je tady nově opravený památník Boženy Němcové, naší nejznámější spisovatelky. A nedaleko odtud je i místo, kde Viktorka Židová, Viktorie Židová, kdysi dávno opravdu přebývala a odkud ji potom velice těžce nemocnou odvezli do Červené Hory, kde potom zesnula. Takže Viktorka opravdu žila. Samozřejmě si Božena Němcová tak trošku některé věci přizpůsobila, ale Viktorie Židová je opravdová postava, reálná postava a my si teď o ní něco trošku povíme. Viktorka pomáhala na statku, až potom jednoho krásného dne se zamilovala do toho černého myslivce. Měla s ním dítě, ale to dítě bohužel hodila do rokle. Samozřejmě naše paní Božena si vymyslela poeticky, že to dítě hodila do splavu, ale princip je v podstatě stejný. No a z toho se samozřejmě naše Viktorie tak trošku pomátla. Takovouhle vyhlídku měla Viktorka ze své malé jeskyňky, kde na sklonku života se schovávala. A takhle to tady vypadalo. Prostě opravdu malinká jeskyňka, spíš takový převis. A tady se schovávala. Já tam takhle zalezu, protože prostě potřebovala být někde asi v přírodě. Zajímavý to tady je. Až to pohádně. Možná by člověk tady mohl i, když je hodně teplo, přenocovat. Vzít si spacák a cítit se jako Viktorka. No, tenkrát prostě ta Viktorka bylo, jak se říká dneska, tak trošku byla blázen. Protože samozřejmě, to víte, měla nemanželské dítě, to v té době byla velká tragédie. Ten chlap ji opustil, ona teda to dítě bohužel v podstatě zavraždila, dá se říct, že jo. A potom teda bloumala tady po kraji a živila se tím, co jí lidé dali jako dar. A Viktorka se tedy na to, že vlastně žila takhle v přírodě, tak se dožila opravdu vysokého věku 76 let. Božena Němcová se bohužel dožila jenom 42 let. No a jednoho dne, kdy prostě se už dlouho nikde ve vesnici neukázala a lidé o ní už dlouho neslyšeli, tak se vydal pan Kaněra, to byl starosta tady z Líče, vydal se jí hledat. No a našel jí tady právě, dá se říct, už jako polomrtvou. A tak jí pozbírali ještě s několika lidmi z vesnice
a odvezli ji do Černé hory. Ne, odvezli ji do Červené hory. Já si to pletu s tou Černou horou. To je samá hora tady. Odvezli ji do Červené hory, kde ona se vlastně i narodila, takže se Viktorie Židová narodila v Červené hoře a tam také zesnula. Každopádně na postavě Viktorky je určitě zajímavé to, že to byla reálná postava a Božena Němcová si ji tak jenom upravila do toho svého románu, nechala Viktorku zemřít mladou, zemřít u stromu bleskem, ale ona, jak už jsem řekla, se dožila vysokého věku a tady dožívala a pak zemřela v Červené hoře, tam, kde se narodila. Určitě spousta románových postav Boženy Němcové někde existovalo, protože ona chodila a jezdila po vlastech českých, nechala si od lidí vyprávět různé příběhy a těmito příběhy se nechala inspirovat a podle nich psala své krásné a dojemné knihy. Já doufám, že i vy si přečtete spoustu krásných knih od Boženy Němcové, protože mě ty příběhy těch krásných, čistých lidí vždycky dojímaly, dojímají a dojímati budou. Čtěte hodně knih a čtěte hlavně knihy Boženy Němcové, protože v těchto knihách je naše historie a naše češství. Tak jsme zase v lese. A zase jsme v lese blízko další krásné malé jeskyňky, nebo spíš takového převisu, kde mladá Viktorka se schovávala před lidmi. Krásný výhled to je, ale nikde žádný supermarket. Tenkrát ona se musela spoléhat na to, že jí někdo něco dal, kus chleba. No, byla mladá, tak se to dalo všechno snést. Tak je horolezecký výstup. Vám řeknu, co všechno člověk neudělá. Tak až se budete chtít podívat, tak samozřejmě vemte si pořádný boty.
nějakou dobrou pojistku. Teda. Ale výhled to je krásný. Podívejte. Lukáš, švinkuj. Teda výstup jak na Gerlachův štít. No, můžu vám říct, že ta druhá jeskynka, ta je mnohem jako prostornější. Tohle je opravdu jenom takový malý převis, kde ona jako, já nevím, co tady tak mohla dělat. Rádio nebylo, internet nebyl. Hele, podívej! No jo, vidíte to, takže pochybuju, že tenkrát tady takhle jezdili lodičky, že jo? Nebo možná jo, nějaký dřevaři. Ale, takže co tady tak celý den mohla dělat? Nic moc, mě to tady trošku připomíná lovce mamutů. No ale to byl tak rok 1810, 20, to tady krajem šly různá vojska a ona teda s tím vojákem utekla až do Jaroměře, až do Hradce Králové a on ji potom teda odehnal od sebe, protože přece jenom to víte, vojáci, to nejsou stálí lidi. No a ona potom od takových 20 let se prostě pohybovala tady, nejdříve v téhle jeskynce, ale jak tady mohla vydržet? Nevím. No a potom teda v té druhé jeskyni, kterou jsme si už ukázali. No musel to být zajímavý život, každopádně čistý vzduch určitě. Ale na tu dobu, že se teda dožila tolika let, když vlastně byla celý rok venku, v zimě, jako jak tady, představte si to, že jste vlastně v minus 10-20 stupňů pořád někde venku. Ona nebyla venku? Ne, tak kde přespávala? Může nám to nám odborník říct, kde přespávala? U lidí v Žernově. Aha, takže v zimě přece jenom u nějakých dobrých lidí mohla přespávat, ale v létě přespávala tady. Tak já se nedivím, no. Je to tady docela fajn, ale škrábat se takhle nahoru, no jo, tak asi tak. No, v tom románu Babička se o téhleté opravdu skutečné jeskyni píše. Božena Němcová to tam vkládá do úst panu myslivci, který tu Viktorku dlouho, dlouho hledal, protože ona se tady docela dobře zamaskovala a protože nechtěla, aby ji tady někdo objevil. A tak ten myslivec ji hledal, proč ji hledal, to ani nevím, ale nakonec tu jeskyni našel a Božena Němcová to právě v té své babičce napsala, že teda pan myslivec ji tady našel, ale ona byla zamaskovaná, ta Viktorka, ale ta jeskyně opravdu vypadala, podíváme se, přesně tak, jako vypadá teď. Čili jenom listí. Žila tady tak trošku jako divoké zvíře. Jak vidíte, cesta za historií není jednoduchá. Musíte opravdu obětovat nejenom čas, ale prostě málem i své zdraví. Musíte být jako svižný, jako mladý kamzík. A potom se něco člověk doví a podívá se do kraje. Je to teda opravdu nádherný výhled. A tamhle na tu řeku, až tamhle.
Čili to tady měla opravdu Viktorka. Tři krásné. Je to k nezaplacení. Dá se říct, že to je k nezaplacení. Teda. Opravdu musíme dávat pozor. Ha. My samozřejmě pro vás ještě chystáme další návštěvy. Například chceme navštívit tu Rokli, kde tedy údajně Viktorka pohodila to dítě. Protože pořádně se neví, jestli ho pohodila určitě, protože sice prý policie ji vyšetřovala, ale Viktorka nikdy nebyla zavřená kvůli tomu. Už i tenkrát, kdybyste zavraždili dítě, tak by vás zavřeli, ale Viktorka zavřená nebyla, takže vlastně už je to v podstatě skoro nedohledatelné, jestli teda tady nějaké dítě bylo nebo nebylo, co s tím dítětem bylo nebo nebylo, protože to dítě se v podstatě nikdy nenašlo. Ale každopádně, protože ta Rokle k tomu vlastně taky patří, patří k tomu i Viktorčin splav a různé jiné lokality tady našeho kraje, tak do těch se pokusíme ještě podívat. Máme video právě o Viktorce a mládež mi posílá vždycky krásně zprávičku o tom, že to pan učitel pouští dětem místo výuky, protože je to zajímavé, takže učitel si to shlídne a potom to pouští dětem, aby nemusel on něco vyprávět, takže je to takový edukativní, je to takový moderní přístup k výuce video. Že ten člověk to vypráví. Já jsem teda navštívila Červenou horu, řekla jsem, kde teda se narodila, kde zemřela, o těch jeskyňkách, to je samozřejmě iniciativa tady pana Javorky. A má to docela mezi mladými a právě i mezi pedagogickým sborem docela jako úspěch, protože mladí lidi donutit to, aby si přečetli nějakou brožurku, že jo. Takže je to takový příjemný, když to ten učitel těm dětem ve výuce pustí, takže takových 45 minut, kdyby se nám mohl vyprávět něco o teda boženě, o vlivu, tak jako na co si vzpomenete, takový, co byste těm mladým lidem mohl vzkázat a tak vůbec. No, prostě. Víte co, já bych byl radši, kdyby si to ty mladí lidi přečetli. Ne, tohle to jim jo. Právě, a jak se k tomu dostanou, oni nevědí, oni vás neznají, že jo. Mladí lidi už neznají nějakého pána Jirku, nebo, ale mají přístup, když se tomu dá dobrý název, že jo, oboženě Němcové. Jsem ochotný vám uvařit kafe a posedět a popovídat. No, to by nám stačilo. Tak děkujeme. A všechny ty novinky, ale i staré informace si tam hledají a právě i pedagogové už v dnešní době hledají tyhle informace spíš takhle populárně na internetu. Kvůli té jsme vlastně přišli, ale takový, jsem moc ráda. Je to takový téma, víte, no, já si říkám, proč teda se jako zabývají nebo lidi jako prostě takovou úplně podružnou záležitostí. Ale já jsem potom někde v rádiu tam měl nějaký pan Motl, jakoby, takzvaně investigativní novinář, měl nějaké povídání,
tady o tom kraji a o Viktorce a tak nějak se to nekrylo s tím, co jsem napsal já. Tak mě ty moji známí začali posílat maily, aby mi dali na vědomí, tak se podívej, ty vole, jak to doopravdy bylo. Mm-hmm. Víte? A já jsem teda zase se k tomu vrátil a šel jsem teda jako po těch matrikách a po gruntovních knihách. No a tak jsem si jenom ujasnil, nebo utvrdil tuhle tu věc, že tak ta Viktorka jako pocházela z té rodiny židovy. Skutečně se narodila v Červený hůře. A ta chalupa stávala tam, co je dneska tam u zvoničky hospoda. Ano. Tam byli židovi. No a, ale byla to jako chudá rodina. Ta jejich maminka, to jsem teda nezjišťoval, ale zemřela poměrně brzo. A tady na Žernově se objevila někde v roce, teď mě prosím vás neberte úplně za slovo, 1805. Mm-hmm. Na, jako prostě sloužila v určitý rodině. Já pak řeknu, který, jo. No a tam v gruntovních knihách je tam nějaká majitelka té nemovitosti. Ono jednou tam je někde jako Vondráčková, jednou Dvořáčková. Asi možná to bylo ta svobodná zavdaná. Nebo... A ona vzal si jí nějaký Kaufma. A on byl o 7 roků mladší. Ten Kaufma byl někde z police. A hned krátce na to jsem zjistil, že u nich sloužila Marie Židová. No a tahle ta paní hospodyně, ta někde 1806, možná, nebo prosím vás, teď to neříkám, jo, tak zemřela a ty matrice zemřela, je napsáno, že zemřela na spuchlinu. Co to je spuchlina? Asi jí nefungovaly ledviny, tak, takhle jako, že zemřela na spuchlinu. A Eile za 2 měsíce na to si jí vzal jako ten vdovec Kaufma, který byl o 20 roků starší. Ale tomu sňatku předcházela ještě jedna příhoda. Ty Marii Židový zemřel syn Petr před půl rokem na Božec. Takže vlastně ona byla jakoby s Kaufmem svobodná matka. Že? Takže proto asi ten Kaufma potom hned krátce po tom, co pochoval manželku, tak si tuhle tu Marii Židovou vzal. A hned na to, a to mám zase jako z matriky, se tam v té rodině objevila Terezka a Cíla. Terezka. Ty bylo 14 roku. Takže Marie, ta už tam přestala dělat službu, už byla paní domů a potřebovala někoho dalšího, tak se tam objevila Terezka. A ta Terezka, bohužel jí nebylo dopřáno se dožít nějakého slušného věku, protože v 16 letech zemřela. Farář tam napsal vnitřní křeč, šlak, čili asi nějaká mrtvice nebo něco, nebo infarkt, nebo takovýhle něco. Tak a to už se psal rok nějako 1800, asi 9, 10, tak nějako. A teď už se prostě tam otvírá prostor, aby tam přišla Viktorie. Protože se tam ani nenarodila, ani na tom popisním čísle nezemřela, tak se nemůžu odvolávat na žádný jako matriky. Ale prostě tahle ta Terezka, ta její sestra zemřela, takže se otvírá prostor, aby tam přišla Viktorie. No a to už se blíží rok 1813. To byla ta bitva u Borodina, že jo. Ruská armáda Napoleona hnala sem do Evropy a někde prostě v tom roce 1813 v červnu tady potom bylo to setkání těch panovníků v Opočně v Ratiboři v Náchodě. No takže
prostě těch vojáků tady bylo, takže ideální podmínky, aby hezká holka, i když třeba chudá, o to musela být asi hezčí, aby jako si všimnul nějaký voják. No. Takže tady to někde prostě asi začíná ta přívratí Viktorky. Já jsem měl za to, že původně sloužila a ani to nevylučuju, tuhle tu věc, tady před jeden barák, před jedno stavení tam na ČEPO 6, ale na ČEPO 30 ta rodina, tam je teďka Maruška Duchanová, tam tutově je, tahle ta rodina židová byla, protože ta Marie si k sobě vzala ještě svého otce, ten byl vdovec už, maminka už byla po smrti, a ten otec tam byl ještě do roku 1838, kdy zemřel. Mm. Takže tohle to mám. Takže jako to je popis na 30, jo? Popisný číslo 30. Mm, tak tam by. No, tak tam, to je zajímavý, jo. No. Tak takhle, no. A co jsem to ještě teďka chtěl říct a neřekl. No. No, tak si víme, jako, že teda jako byla s tím vojákem a tak dále. Takže je možný, že původně sloužila tady klé přes, přes jedno to už stavení tak je. A potom teda jako tam. A to dítě měla nebo nevíte? To dítě bylo nebo nebylo? A měla potom ještě asi ve 42 letech, měla ještě syna. A to víte, ona když tam někde žila po těch takových těch všelakých pochybných jako příbicích, tak ona porodila a to dítě asi zakrátko zemřelo a farář tam to byl tenkrát takový zvyk, taková praxe, že když to bylo malé děcko, tak farář v matrice narozených tam udělal křížek a většinou tam vždycky připsal datum. Jenomže tady klasi se žádný datum nedověděl, protože od Viktorky asi by se to těžko dověděl. No. Ale vy jste se možná ptala na to první děcko. Ano. Jo, tak to bylo někde z kraje. To jsem v matrice nedohledal, ale tak nějak z nějaký kroniky vím, že to děcko nehodila teda do toho splavu, ale že údajně, to jsem teda jako tuhletu informací převzal od pana Milštajna, to dělal ředitele muzea Boženy Němcový, tak předpokládám, že tuhletu informaci měl ověřenou, že to děcko, první děcko, že nehodila pod splav, ale hůře do té žebrátky rokle. Tam ale je to takové potvrzené, to už jsme taky někde slyšeli. Jo, takže ale to nemám. No, ale zase je zajímavé. Z prvotního dokladu to nemám, to mám to jako druhý ruky. Ale je zajímavé, že nebyla nikdy souzená, že, takže vlastně se pořádně neví, protože i tenkrát vrahy zabíjali, i vrahy malých dětí. Že jo? No. A jinak ještě já se jako kluk pamatuju, tohle to všechno, teď o čem jsme mluvili, to je tam na tom konci Žernova, jak se jde k Rizimburku, ten mu se říká Ubec. A ty dolní části se říkají Račany tam. A tam bydlela nějaká stará paní Ducháčová v ČEPO 76. A já se pamatuju na nějaké její vypravování, tenkrát mě to docela zaujalo. Když jako vzpomínala na svou maminku nebo babičku, takže to už mohla by i maminka, to už, jo, že říkala, že tenkrát Viktorka tak žila tady takhle prostě po tom okolí různě. Tady měla pod Žernovem tam v Dubíně, tam měla takový nějaký to svoje oblíbené místo, takovou jako no, já řeknu dětským, ale ono je to víceméně takový skalní převis. Ano, ano, ano. Něco podobného měla ve Zlíči, taky takový ten převis, to je na ty špici nad tím dole, nad tím jezem, jak tam ano. Je. Jo. No a v zimě prostě venku už jako být nemohla, tak ta paní Ducháčová říkala, že to, co zaslechla od své maminky, že prostě přišla do nějakého stavení, nepozdravila, vylezla si na pec, tam přespala, ráno se zase zvedla, nepozdravila, nepoděkovala a odešla. A já jako kluk jsem si říkal, páni zlatý, tenkrát ty lidi, ty museli mít trpělivost.
a jakoby to sociální cítění. Mm. No, dneska už to vidí malinko jinak, protože vlastně v podstatě ona mluvila o té chalupě, kde původně ta Viktorka nebo ty sestry, víte, tam byl v té chalupě, Čepotříce tam. Byli, de facto. Tam byla ta rodina, tam byl její ségra, její otec. Takže tam ona chodívala Tak chodila vlastně domů, že jo? Jo. Tenkrát jsem to nevěděl, no. Nebo, teď už jako jsem si to takhle ujasnil. Už se pomalu blížíme k Viktorčinu splavu. Tak a teď pro všechny ty, kteří se sem nemohou dostat, tak se podíváme na Viktorčin splav z naší babičky. V babičce, v tom románu Babička, Božena Němcová píše o tom, že Viktorka hodila své dítě právě sem do toho splavu. Ale realita pravděpodobně byla jiná, protože se ví a je všeobecně známo, že Viktorka hodila to dítě do nedaleké Rokle. A tam se ale taky budeme podívat. Tady k tomu Viktorčinu splavu, tenkrát se to asi jmenovalo jinak, se chodila Viktorka vykřičet. Protože přece jenom z té nešťastné lásky k černému myslivci se prostě pomátla. A to místo je takové trošku smutné, ale každopádně je to čarovné místo. Přijďte se sem podívat do našeho krásného Babiččina údolí. Opět jsme se vydali po stopách Viktorky. Viktorky samozřejmě z naší známé babičky. A zavedlo nás to až do Žernova. To je taková malá vesnička. A číslo popisné 30. A právě v tomto čísle bydlela sestra Viktorky. Viktorka u té sestry žila, pracovala a potom, když se zamilovala a pravděpodobně tedy se něco stalo s tím dítětem, ale to je taky velká záhada, tak potom přicházela sem a mlčky dostala od sestry najíst, trošku se ohřála a opět beze slova odcházela někam, aby se loudala a toulala po okolí. Takže tady opravdu žila a byla Viktorka z babičky. Tak ten, kdo zná krásnou nafilmovanou babičku od pana Moskalika, tam, kde hrála Libuška Šafránková, právě naši krásnou Barunku Panklovou, tak tenhle režisér si tady právě v tom Žernově koupil tyhle ty domy, protože se mu tady strašně při tom natáčení líbilo. A takže si tady pořídil tyhle domy. A já se mu nedivím, protože je to opravdu tady strašně krásné prostředí. Pojďte se podívat. Takže pan režisér Moskalik tady, tady opravdu žil a pracoval. Tady v Žernově žila Viktorka,
tady v Žernově žil i pan Moskalik. Ale teď se přeneseme do míst, která Božena Němcová použila ve své babičce, která už nejsou fakta, ale spíše takové jakoby mýty. Jsme ještě pořád v Žernově. Tenhle domeček se mi moc líbí. Takovej bych chtěla. No a Božena Němcová právě na Žernov taky umístila právě rodinu té Viktorky. Ale bohužel nebylo to tohleto číslo, nebyl to, hele, je, to je hezký, podívej. Je, to je elektroauto, takhle se tady žije, takhle se tu žije. Ale nebylo to tohleto stavení, ale bylo to stavení číslo 6. A tady právě prý žili Mikešovi. A podíváme se k tomu číslu. Takže tady, jako v tom, v té babičce, tak tady se taky odehrávalo něco právě z babičky, že tady bydleli ti Mikešovi. A teďka tady je nějaký soukromý stavení. Ještě stále jsme v Žernově. A tohle je popisné číslo 10. A tady prý byla kovárna. A právě v té babičce kovářka, manželka pana kováře, dala Viktorce škapulíř, protože Viktorka právě v té babičce už byla zamilovaná do toho myslivce, černého myslivce, kterého krásně v babičce zahrál Petr Čepek. No a ona byla nešťastná, protože on jí uhranul. Ten černý myslivec prostě té Viktorce uhranul a ona se tomu chtěla bránit. Šla právě za tou kovářkou, aby jí pomohla. Ona jí dala škapulíř a to jí bohužel samozřejmě, jak my všichni víme, nikterak nepomohlo, nijak jí to nezachránilo od té lásky a přes ten škapulíř ona utekla za tím černým myslivcem až do Jaroměře a Bůh ví kam. Takže takováhle historka se váže k tomuhle domu číslo 10. Jsme teďka 400 metrů od Červené hory. A tady je žebrácká rokle. A k této rokli se váže taková pověst, že v roce 1573 dva žebráci, dva tuláci, se toulali tady po Červené hoře, vyžebrali si nějaké peníze a samozřejmě se za ty peníze opili. No a potom se právě pohádali, a bohužel do té rokle spadli a zabili se. Ale k této rokli se váže ještě další takový mýtus. Mýtus o tom, jestli Viktorka jako de facto náhodou nehodila to dítě tady do té rokle. Mluvilo se o tom, ale nikdy se to dítě nenašlo. Policie to pravděpodobně krátce vyšetřovala, ale hodilo se to pod stůl, takže těžko říct, jak to s tím dítětem opravdu je. Podívejte, jak je ta rokle hluboká. Jsme tedy v té žebrácké rokli, do které
údajně, podle nějakého udání, hodila Viktorka to svoje dítě. Protože četníci tu událost vyšetřovali. To ona byla prý na stanici a vyšetřovali to, ale dítě se nenašlo. Takže se v podstatě nic nevyšetřilo a byl to pravděpodobně jenom hoax a fáma a Viktorka žádné dítě nezabila. Ale my si přesto zkusíme jakoby ten čin, pokusíme se ho rekonstruovat, jak by to vypadalo asi kdyby náhodou možná, a to ale nikdo neví. Tak si představte, že tohle je malé plačící dítě, a já ho teď hodím z té rokle dolů. A to je právě to umění spisovatelů, kteří dovedou realitu, která se buď stala nebo nestala, použít ve svých románech. A to se právě stalo babičce, kdy pravděpodobně Božena Němcová se doslechla o těch povídačkách, o Viktorce, že pravděpodobně možná hodila to svoje dítě do rokle, ale Boženě Němcové se hodilo víc, že to dění umístila na Viktorčin splav, který se pravděpodobně tenkrát vůbec Viktorčin splav nejmenoval, protože samozřejmě to všechno se začalo jmenovat až teprve, když vyšla ta knížka Babička. Tak právě umění literatury je v tom, že smíchá fakta s fikcí a my se tím potom krásně bavíme celé roky. Jsme v Červené hoře, někdo tomu taky říká Červená hůra. A tady se narodila a posléze i zemřela Viktorka Viktorie Židová. A my se chceme podívat na obecní úřad, abychom tam viděli jeden zajímavý zápis. Takže jsem moc zvědavá, jestli tam opravdu budou. Jsme přišli já tomu říkám pořád Národní výbor, ale bohužel pán nic takového tady na stěně nemá, nějaký originální zápis, ale našel nám tady aspoň
příběh o Viktorce, takže bláznivá Viktorka z babičky. Takže něco takového tady někdo vytvořil. Ale originál nějaký zápis o narození jejího dítěte, to jsme tu nenašli, to ne. Ale tady je taky mateřská škola, takže děti už tady zase se chystají do školy a my přejeme všem dětem samozřejmě úspěšný školní rok. Bůh ví, jak to tady tenkrát vypadalo. Ale přece jenom je toto historické místo, kde se opravdu Viktorie Židová narodila. A já strašně ráda navštěvuji opravdová historická místa. Tak se taky přijeďte podívat do Červené hůry, tady do hospůdky, číslo popisné 4, a můžete cítit historii, která půjde okolo vás. Jedeme do Červeného kostelce a chceme se podívat, jestli najdeme pozůstatky Viktorie Židové. Ale po cestě jsme narazili na číslo popisné 28. A tady v těchto místech porodila Viktorie Židová své druhé dítě. Tady je číslo popisné 1, Červená hůra, a do čísla popisné 1 ji přivezl naši Viktorku už polomrtvou starosta z Líče. A tady bydlel starosta Červené hůry, jak se říká, Červená hora, ale říká se Červená hůra. A takže tam u něho ležela několik dnů, protože samozřejmě starosta z Líče nechtěl platit žádný doktory a žádný pohřby a nic. No a tak tam ležela několik dnů a ten starosta Červené hůry taky nevěděl, co s ní, a taky dal do čísla popisné 8. A tam potom bohužel Viktorka přece jenom zemřela. Podívejte se se mnou na kostel v Červeném kostelci. Tady se nachází původní hřbitov, který byl roku 1820 zrušen. Úplně náhodou se toho roku narodila i Božena Němcová. Tenhle hřbitov tedy byl zrušen, přemístěn, tam se potom podíváme. A tady kostnice. Zahrada Boženy Němcové, hrob Viktorky.
okna jsem si otevřela a ležíc, dívala jsem se do krajiny a na tichý září měsíce podivně osvětlený hřbitov, který mi přímo před očima ležel se svými rozličnými pomníky, živými květinami a stromy malovanými kříži dřevěnými a chladnými kameny. Rozličné myšlenky proháněly se mi hlavou, přebíhajíce od smrti k životu, od žalu k radosti a zase nazpět. Původně byla Viktorka pohřbena v hromadném hrobě mezi sebevrahy a kriminálníky. No a potom, když se hrob v roce 1868 rušil, tak všechny ty ostatky převezli do té kostnice, kterou jsme si ukazovali. A teď tady vlastně máme její takzvaný symbolický hrob. Čili jestli tu opravdu leží, to už je taková malá naše spekulace. Ale zajímavé je to, že do tohohle náhrobku koncem druhé světové války udeřil blesk a tak se vlastně vyplnila se takzvaná taková předzvěst smrti, kterou předpověděla v babičce Božena Němcová, smrt bleskem, ale je, koťátko, pojďem. No ti podívejte si, tady máme krásný koťátku. No tebe si vememe domů. No to je čistý. Určitě taky Viktorka měla ráda zvířátka, viď? Jak hezky brní. Já si tě vemu domů. No jo. Vememe si tě domů. Líbí se ti tady? Hezký. No jo. Podívej. No jak na tebe. Tak jo. Takže Božena Němcová a Viktorka. Ale potom se ještě podíváme na domeček, kde Božena Němcová žila. No, možná je to duše Viktorky, víš? Tady byl ten hřbitov číslo 2. Hřbitov, který byl zrušen 1820, ten jsme viděli. A tenhle hřbitov, který tu kdysi byl zrušen roku 1868. A v tomhle domku, tam dole, bydlela dokonce jeden čas i Božena Němcová. A psala tam už svoje pohádky a krásné české příhody. Tady v tomto pokoji bydlela rodina Augustina Hůlka, majitel domu. Tady je kuchyňka, krásná postýlka, je.
všechno takové malé, útulné, co mi líbí. To byla kuchyň paní Hůlkové. Zde v kuchyni vládla paní Hůlková. Říkali jí zimní kuchyně, ještě byla letní kuchyň na druhé straně chodby. Zde však nebyla kamna. V této kuchyni máme i ukázky pomůcek domácích přadláků. Aha, no jo, tenhle ten kraj je známý tkalcovskými a vůbec takovými pracemi. Moc hezký, krásný strop je. Yeah. Tady vidíme zahradu Boženy Němcové. Božena Němcová byla milovnicí přírody, stromů, bylin a květin. Na základě dochované korespondence víme, že celý život sněla o životě na venkově, v přírodě, pěstovala ve svých bytech květiny a zajímala se o botaniku. Zahrada Boženy Němcové, která se prostřednictvím bylin, keřů a stromů zvolených na základě popisu v povídce Chudí lidé a rostlin pěstovaných v zahradách v 19. století, pokouší evokovat atmosféru místa. Je připomínkou jedné z nejpodstatnějších a nejvytrvalejších výpovědí celého jejího díla, té o vztahu člověka a přírody. Čičinka naše malá, Čičí. Tady u tohohle stolu prý Božena Němcová seděla a psala a mohla právě koukat do té zahrady. Ha, hezky. A v povídce Chudí lidé právě psala o tomhle výhledu, jak se dívá do zahrady a na ten hřbitov. Takže všechno je vlastně velice dobře zdokumentováno. Portrét Němce a barunky Panklové. Boženy Němcové později. To je uniforma a nějaká černá Madonna Čenstochovská. Tak ale konečně si taky odpočnu trošku, posadím se tady. Tady bydleli Němcovi první asi tak 2 roky svého manželství. Manželka, čili naše barunka Panklová, moc nevařila. Chodili do restaurace, tak jako je to dneska zvykem. A pravděpodobně zde také počali své první dítě, svého Hynečka. A takže takhle si tady žili. Bledě modře vymalováno, krásná kamna s výhledem na kostel. A tady jsou babička, jsou výtisky babičky, tenhle ten výtisky například z roku 1946. Babička nenapsala, teda Božena Němcová nenapsala jenom babičku, ale napsala i pohádky, například Princezna se zlatou hvězdou na čele.
Tak tady jsou nějaký příšerky z pohádek. Tohle to jsou postavičky ze Smolíčka. A tak tohle budou asi jezinky. Jezinky, jenom jeden prstíček tam strčíme a hned zase půjdeme. Běž potvoro, fuj, huš, huš. No teda, tady to je jak u čertů, čili to je nějaký peklo tady. Tam vás potom uvařejí, když budete zlobit. A tohle je pohádka Čertův švagr. Manžel Božiny Němcové byl celník a pracoval tady na finanční správě a tady hned vedle v tomhle domečku bydleli. Takže kostnice. A kde je tvůj, když jsi říkal, že... Ukážu, no. No. Taková to je taková kostpodová část. Takže jsme viděli místo, viděli jsme tu kostnici, kde tedy pozůstatky Viktorky opravdu se vší určitostí jsou. A tady to je právě z druhé strany, čili ta kostnice je velká 4 metry na 4 metry nahoru, takže opravdu tam kosti všech, ze všech těch hřbitovů opravdu uloženy jsou a se vší určitostí tam jsou tedy i kosti Viktorky i jejich dětí, ať byly dvě nebo jenom jedno, těžko říct. Ale takže jsme konečně dospěli k závěru, kde tedy pozůstatky Viktorie Židové jsou. A je to tady, právě v té kostnici v červeném kostelci. Já měla sen o lásce jen, ten krásný sen srdce mi opil, až přišel den, kdy umřel sen, kdy roztáhl křídla noční motýl. Noční motýl v lásce znamená, že je marná, že je ztracená. Letí, letí, do tmy odletí, láska je radost i prokletí. Už nechci lhát, neměl mě rád, já chtěla znát alespoň chvíli, znát plamen ten, jímž plane sen, jenž touhou hřeje nebo spálí. Noční motýl v lásce znamená, že je marná, že je ztracená. Letí, letí, do tmy odletí, láska je radost i prokletí. Noční motýl v lásce znamená,
že je marná, že je ztracená. Letí, letí, do tmy odletí, láska je radost i prokletí. Noční motýl v lásce znamená, že je marná, že je ztracená. Letí, letí, do tmy odletí, láska je radost i prokletí.